Ale to tak bývá. A teď přichází takový skoro zlatý řad dnešního večera, protože se zase dojmu, protože pokaždé na nás myslí tady společnost Vzduchotechnika Brabec. Díky této společnosti a hlavně panu Brabci, který bohužel dnes není, protože má angínu, mají naše děti takové Vánoce, o kterým se vám třeba ani nesní. Protože pan Brabec je takovým strůjcem stromu splněného přání v Praze na Flóře, kde si naše děti píší přáníčka a lidé jim je plní. Já bych chtěla té společnosti poděkovat a trošičku tak, jako jsem zvyklá, že oni na nás myslí každý rok a tak já je pozvu nahoru, třeba z toho něco bude. Dobrý večer. A než promluví pan Mechanický, pan Brabec totiž byl tak hodný, protože zjistil, že náš klub v dětském domově vychovatelů, učitelů a ředitelů stárne, tak abychom si nezhuntovali záda úplně, věnoval každému zaměstnanci tuto krásnou obovací. A protože jsem se obávala, že cestou domů zpátky do dětského domova by děti mohly tuto lžíci využít jako sečnou zbraň, odebrala jsem je jako správná ředitelka a vydám je až dospělým. Ale přesto chci, abyste se podívali. Moc děkujeme za pozvání, za úžasný zážitek a já myslím, že můžeme se rovnou pustit do toho rozbalení. Tak se to dělá. Málo večerů. V pořádku. Pojedou na krásný výlet, třeba na Milešovku, to mají obzvlášť rádi, nebo se drápat na tím, to taky milují, ale nedá se nic dělat. A nebo prostě budeme mít nějaký super den, blíží se dětský den, tak proč toho nevyužít? Já děkuji celé společnosti, Vzduchotechnika Brabec a panu Mechanickému a všem zde přítomným. Děkuji velice a prosím vás zatleskejte, protože já krása a dojít. Tak děkuji. Můžete se ještě... Ne, to si nenechám půjít. Dejte sem. To schovám, že nikdo, člověk nikdy neví.